Dobrý den, vážení diváci. V rámci seriálu o Libenském mostě jsem si připravil i rozhovor s Adamem Scheinherem, což je člověk, který se už 4 roky snaží prosadit rekonstrukci tohoto mostu oproti postavení nového. Je to zakladatel iniciativy Libenský most nebourat, nerozšiřovat a také podal v roce 2016 návrh na prohlášení této stavby kulturní památkou. Letos kandiduje z 5. místa z hnutí Praha sobě, ale v dnešním rozhovoru se nebudu věnovat politice, ale budeme se věnovat dopravní oblastem tohoto mostu a kulturnímu a architektonickému významu. Libeňský most. Stavba, která budí kontroverze nejen na magistrátu, ale i mezi lidmi, kteří se tady pohybují. Vizuálně působí hezky, ale zároveň zanedbaně. Zeptali jsme se tedy, jak to Adam Scheinher vidí. No, líbí se mi, je tady za námi krásný most, ale nelíbí se mi, v jakém stavu ten most je. A vlastně vnímám, že spousta lidí ho kvůli jeho špatnému stavu taky vnímá velmi špatně. I když je to výjimečná stavba. Pokud mám v sobě prostě cit k nějaký kulturní hodnotě, tak prostě si toho vážím, je to pro mě výjimečný, ale jsem nešťastný z toho špatného stavu. Tento most není jen vizuálně a architektonicky zajímavý, ale velký význam nese v dopravní rovině. Každý den po něm projíždí okolo 500 spojů tramvají, které ovšem mají omezenou rychlost na 30 až 10 km za hodinu. Člověk si těžko dokáže představit, co by se stalo, kdyby byl most uzavřen a tramvaje by na druhou stranu neprojeli. Ale vtip je v tom, že jsme to už v lednu 2018 zažili a fungovalo to. No, fungovalo to tak, že lidi museli chodit pěšky a jezdili tady různě autobusem, který je k tomu přibližoval, ale nebo na kole. Rekola tady hned přistavili 2 stanice na obou koncích a jezdilo se na kole. Takže ty lidi si hodně stěžovali. Řekl bych, že to nebylo úplně fajn. Jenže otázka uzavření je nadmíru důležitá, protože v případě rekonstrukce stávajícího mostu i v případě stavby nového dnes žádná funkční náhrada pro dopravu neexistuje. To je velmi smutný, že vlastně ten projekt, který existoval na ten most už 15 let, tak nikdy se tímhle nezabýval a počítal s tím, že ten most bude na 3 roky uzavřený, ale kompletně uzavřený i pro tu pěší dopravu. Teď jsme zažili, že tady ještě mohli jezdit cyklisti a mohli tady přesto chodit chodci. Ale představte si, že by to byl jenom přívoz a jezdil ta masa lidí, která tu projíždí v těch 500 tramvajích, by musela chodit pěšky. By musela jezdit úplně někudy jinudy. Nebo tím přívozem. My souhlasíme s tím řešením, s kterým přišel Institut plánování a rozvoje, což je řešení, že o kousek proti proudu, o kousek dál, vlastně mezi Libenským mostem a Hlávkovým mostem, už je několik desetiletí plánovaný nový most, říkáme mu Rohanský most, mezi Karlínem a Holešovicema. Má to být úzký most s tramvajovýma kolejema i pro automobily a ideálním řešením by bylo nejdříve postavit tento most, což se dá zvládnout v 5-6 letech a poté opravit Libenský most a též Hlavkův most. Klotnerův ústav říká, že dle diagnostických studií, které byly na Libenském mostě prováděny v posledních 2 letech, tak Libenský most vydrží takto ještě 10 let, že nebude muset být uzavřený provoz. Takže pokud opravdu věnujeme úsilí na přípravu projektu rekonstrukce Libenského mostu a zároveň přípravu a stavbu nového Rohanského mostu, může to být ideální harmonogram. Protože pak tramvaje budou moct jezdit z Holešovic rovnou na druhou stranu do Karlína a lidé budou moci například na metro B přestoupit hned na Invalidov.
to by bylo k dopravě. A v druhé části se dostáváme k architektonické a umělecké otázce. V letech 2004, 2015 a 2016 byly na Ministerstvo kultury podány návrhy prohlásit tento avantgardní most s kubistickými prvky architektů Františka Mencla a Pavla Janáka za kulturní památku. Poslední z návrhů dokonce předkládal Adam Scheinherr osobně. Ptáme se tedy, co ho k tomu vedlo. Ten most je opravdu výjimečná avantgardní stavba s kubistickými prvky. A je ještě k tomu výjimečný v tom, že hrozně málo staveb bylo postaveno v tomto stylu, a který by měli sloužili jako industriálních staveb. Bylo hrozně málo postaveno. A mostů byly postaveny asi tři a tohle už je poslední. A Pavel Janák sám o sobě je světoznámý architekt, jeho díla jsou velice uznávaná a když tady máme něco tak výjimečného a můžeme to ještě zachránit, tak si myslím, že to za to stojí. Nicméně ani jeden ze tří návrhů na prohlášení Libenského mostu kulturní památkou neuspěl. Není to tedy důkaz, že most kulturně významný není? Ne, protože naopak i Ministerstvo kultury řeklo, že z architektonického hlediska to je výjimečná stavba, že tu hodnotu uznává z architektonického hlediska, ale jejich závěrem bylo, že nechtějí komplikovat tu rekonstrukci, aby třeba ta rekonstrukce v případě kulturní památky tak byla složitější. Tím vlastně dávají návod i politikům, že kdyby se to neprohlásilo, tak všechno budou muset schvalovat památkáři. A když se to teď neprohlásilo, tak o to bude jednodušší ta rekonstrukce. Ten památkový institut tu má k něčemu sloužit a bohužel politici nejsou schopni vnímat tu kulturní hodnotu. A pokud to nebylo prohlášeno, tak nikdy nevíte, jak to dopadne. Podle Adama Scheinherra to ovšem není správné řešení. Památkový institut je zřízený z nějakého důvodu a má tedy k něčemu sloužit, ale pokud to necháme na politicích, nikdy nemůžeme vědět, jak to dopadne. Dle jeho slov ovšem považuje stále za výhodnější a jednodušší most rekonstruovat a nebourat. Ano, tak on s tím ten návrh Klocknerova ústavu s tím počítal. Klocknerův ústav dělal 2 roky diagnostiku, kdy dělal opravdu experimentální práce přímo na tom mostě, pak je vyhodnocoval v laboratoři experimentálně a dále to i modeloval na počítačích 3D a zjistil, že ten most se dá rekonstruovat s tím, že se vymění jakoby hlavní části uvnitř mostu, který dávají tomu mostu funkci, slouží té nosnosti toho mostu a zároveň se dají sanovat ty prvky, které jsou z boku toho mostu, které vidíme za námi, které tvoří tu architektonickou hodnotu toho mostu. A tím pádem je to výborný kompromis toho, že vlastně ten most bude moci sloužit nadále plnému tramvajovému provozu, případně i třeba nákladním automobilům, hasičům, popelářům a tak dále a samozřejmě automobilům též. Takže jsem jakoby Klocknerův ústav počítal s tím, že by to bylo prohlášení za památku a dospěl jakoby k řešení, jak to zrekonstruovat. Hlavní argumenty proti stavbě nového mostu místo stávajícího jsou jasné. V návrhu se počítá se 4pruhovou silnicí, která v tomto místě nemá žádné dopravní opodstatnění a hrozí, že by tedy zbytečně zaplnila malé silnice na libeňské straně. Druhým problémem je, že nový most neprošel žádnou architektonickou soutěží a je v plánu ho postavit jen jednoduše, bez umělecké hodnoty. Když jsem já k tomu přišel před 4 lety, tak se tvrdilo, že ten most není opravitelný. A jsem říkal, že pokud ten most opravdu není opravitelný, pokud to prokáže nějaká technická studie, takže s tím souzním a ať se vyhlásí architektonická soutěž na novou podobu toho mostu. No, takže nebyl jsem utilitárním zastáncem rekonstrukce od začátku. Přicházel jsem k tomu pragmaticky. Když Klocknerův ústav přišel s těma výsledkama, že ten most je možné rekonstruovat, tak od té doby se zastávám samozřejmě rekonstrukce, protože pokud tu máme tak architektonicky hodnotnou stavbu,
o kterých se píše i v zahraniční literatuře, v literatuře o architektuře, tak si myslím, že nemá cenu tady vyhlašovat architektonickou soutěž na podobu toho mostu, pokud tady máme třeba ten právě ten Rohanský most nebo Dvorecký most, který potřebujeme taky postavit nový a na kterých můžeme uplatnit tu novou moderní architekturu na základě architektonické soutěže. Pak, co jste se ptal ohledně té dopravy. Já když jsem k tomu přišel v roce před těma 4 lety, 2014-15, tak jsem se sám divil, proč by ten most měl být rozšířen, protože jsem tady nikdy nezažil, že by tady auta stály v zácpě. A tak jsem hledal ty dokumenty, odkud to vzniklo, proč ten most by se měl rozšiřovat, a psal jsem na magistrát, jestli mají nějakou dopravní koncepci, která by to zdůvodňovala. Ty mi odpověděli, že nemají, že to pravděpodobně má správce, což je technická správa komunikací. Tím jsem napsal, oni mi napsali, že takovou koncepci dopravy, která by tohle zdůvodňovala, nemají, ale že to bude mít pravděpodobně Institut plánování a rozvoje, že ten se stará o územní plány a rozvoj města. Tak jsem napsal nakonec i NIPR a ty to taky neměli. Jo? Tak jsem se jako podivil, že tady se má investovat 2 miliardy korun, jo? A že nikdo jakoby nemá úplně odůvodnění toho základního předpokladu rozšíření na 4 jízdní pruhy. Nakonec jsem teda dohledal ve stavebním povolení zdůvodnění, že v roce 2002 po tom mostě jezdilo 20 000 vozidel denně, pracovní den průměr. Bylo plánováno v tom roce 2002, predikováno, předpokládáno, že v roce 2010 už po tom mostě bude jezdit 28 000 vozidel denně. Česká státní norma říká, že když je to víc než 25 000 vozidel denně, už by se měla navrhnout čtyřpruhová komunikace. 2 plus 2 jízdní pruhy v každém směru. Já když jsem k tomu přišel, tak jsem se kouknul na aktuální data z roku 2014 a zjistil jsem, že tam jezdí pouze 17 000 vozidel denně. Tak jsem se divil, že někdo najednou teď prosazuje to rozšíření o jeden jízdní pruh v každém směru a nekouknul se, neaktualizoval ty data podle současného stavu. Samozřejmě ten návrh, co vzniknul, tak je plným paskvilem jednak. Jednak je paskvilem jak z kulturního, architektonického hlediska, tak i z technického. Protože on zachovává ty současné pilíře, které za mnou vidíte, ty kameny pilíře, tak zachovává. A na nich staví nějakou novou, moderní konstrukci. Ale jednak ta konstrukce je obyčejná dálniční konstrukce. Jednak spolu prostě na něco starého umístíte novou stavbu, takže z technického hlediska to je špatný, protože na něco, co je už ve špatném stavu, i když to zrekonstruujete, tak na to umístit jako novou stavbu, to už je lepší zbourat všechno. A z architektonického hlediska prostě k tomu nebyli zváni žádný architekti, žádný ateliér. A dělala to projekční firma, která dělá normálně dálniční mosty, a tak se k tomu takto přistoupilo. Je to prostě most, který by my jsme zbourali architektonicky hodnotný most a nahradili bychom ho prostě v centru města, jsme ho nahradili za 2 miliardy bezvýznamnou stavbu. V rámci předvolebního boje dokonce hnutí ANO zveřejnilo návrh na moderní most s obytnou budovou, parkem, 6 pruhy silnic. To je takový devadesátkový dílo. Jo? Já znám most ve Strakonicích, uprostřed toho mostu je budova. Ten most byl postavený v 90. letech a ta budova je věčně prázdná, protože tam nikdo nechce bydlet, v obchody tam nemůžou pronajmout. Jo? Tohle je podobný paskvil, protože tady jsme v parku, na druhé straně má vzniknout Rohanský park,
taky, tak proč bychom si měli tady na mostě dělat z toho park? A pak on tam má navrhnuto dokonce 6 jízdních pruhů. 2 jízdní pruhy, které jdou do garáží, dalších 4 jízdní pruhy, které slouží automobilům. A to absolutně ani nevím, kam by se to tady vešlo. Jo. A ještě poslední hledisko. Ta stavba by byla neuvěřitelně drahá a nejspíš by nevyhovovala ani z protipovodňového hlediska, protože tady musíte udržet nějaký průtok skrz ten most. Říká Adam Scheinherr, zakladatel iniciativy Libeňský most nebourat, nerozšiřovat a člen politického hnutí Praha sobě, které kandiduje v komunálních volbách roku 2018. Pokud vás zajímá více z této kauzy, nebojte se tuto iniciativu sledovat a pokud snad s jeho výroky nesouhlasíte, komentáře pod videem jsou otevřeny pro vás. Jednak ta rekonstrukce, když bychom ji srovnali teda s architektonickou soutěží, tak ta rekonstrukce je rychlejší na to připravit. Než to prostě bourat a navrhovat úplně nový most. Další, tak je to architektonické hledisko, jo, výjimečná stavba, jediný most s kubistickými prvky na světě. Kubismus je výjimečný v české architektuře a je známý celosvětově, protože kubismus byl založený prostě francouzskýma, italskýma, španělskýma malířema a sochařema, kteří malovali obrazy, dělali sochy, ale jediní čeští architekti si to vzali za svý a snažili se ten kubismus implementovat i do architektury a stvárnili jakoby výjimečný jakoby období a českého kubismu. A tohle je prostě jedna z mála industriálních památek, kterou máme. A pokud teda Klokmirův ústav říká, že se to dá zrekonstruovat s tím, že tam zachováme provoz, tak si myslím, že je to pravý řešení.